Dobrý večer z Doxu. Lucie Trmíková a David Prachař patří mezi nejvýraznější herecké osobnosti současného českého divadla. Jsou držitelmi mnohých ocenění, obidva získali cenu Thálie, cenu Alfreda Radoka za nejlepší herecký výkon, cenu divadelných novin, cenu ankety divadelných kritiků a podobně. Obidvoch spája spolupráca s vynikajícím režisérom Janom Nebeským, s kterým před 10 rokmi založili divadelní spolek Jedl. Dnes večer za normálních okolností by sme ich videli excelovať v autorskej inscenácii Pán Pros, ktorá pravidelne sa reprízuje v priestoroch auditoria Centra súčasného umění DOX. Než sa objavia tu spolu so mnou v našom rozhovore, na ktorý sa teším, poďme si túto inscenáciu pripomenúť niekoľkými fragmentami. Lucie a Davide, vítám vás. Dobrý večer. Dobrý večer. A ako sa máte a kde teraz ste? Kde sa nachádzate? Lucka má přednost. Děkuju, Davide. Tak, já jsem v Košířích. Za mnou jsou rolety, za těma roletama je okno a za tím oknem je les. A David? Tak já jsem na Výtoni v našem bytě, za mnou je obraz Jitky Válový. Super. Tak pojďme se presunout 20 rokov dozadu do divadla Komedie. Byl to pro mě první moment, kdy jsem se stretol s vámi, s vašou prácou a s prácou Jana Nebeského na premiére Stavitela Solnese v divadle Komedie. V který jsem absolvoval velký zážitok, kdy se ma to hluboko dotklo, dokonce tak, že některé obrazy po těch 20 rokoch a některé metafory zostaly vo mně doteraz, takže kdybyste ma potom chceli zkoušet, tak se ma potom můžete i spýtat, které to byly, jakože nekecám. Ale od toho pojďme ďalej. Mě by zaujímalo, aká byla vaša prvá zkušenost s Janom Nebeským, možno prvá osobná zkušenost a potom ak si spomeniete, ako vyzerala prvá spolupráca, tak ja dám najprv slovo Lucii. Tak v mém případě se to snoubí, ta osobní zkušenost s tou pracovní. I když vlastně, kdybych se podívala ještě před ten zážitek, o kterým teď mluvím já, a to je zkoušení Oresta v Činoherním klubu před 29 lety s Davidem a s Honzou, tak to první setkání bylo ve formě toho, že já jsem byla divačka, studentka DAMU a šla jsem se podívat do Řeznický na Přízraky. A tam jsem uviděla Davida na jevišti, kromě jiných herců. A vlastně jsem se tímhle způsobem setkala s Honzou, aniž bych ho znala. Mm-hmm. Davide? Já jsem to tady dopočítal. Já jsem poprvé Honzu viděl v roce 1978 jsme se potkali na schodech Divadelní akademie muzických umění mezi druhým a třetím patrem. On šel ze zhora, měl takový knírek a někdo mi říkal, že to je režisér, který s náma bude pracovat, že byl o rok vejš. Takže my se známe přes 40 let. Mm-hmm. A vzpomenul by si ty, Davide, na nějakou první studentskou spolupráci s Janem Nebeským? Ano, to byla Strž, Gončarovová Strž, kdy jsme to měli jako absolventské představení v Disku. A na to představení si docela hodně pamatuju. Láďa Matějček a Eva Salcmanová tenkrát tam v tom hráli. A Jana Priková dělala scenografii, která se vlastně podílela i teď zrovna teda na Pánu Prosovi, takže i s Janou jsme ve styku už přes 40 let. Je to hrůza, jo. Já se vlastně
divím, že to je vůbec možný, kdyby mi někdo říkal, že s někým spolupracuje přes 40 let, tak jako si pamatuju, že když jsem byl mladší, tak jsem si myslel, že to je jako, že spolupracuje s Boženou Němcovou nebo s nějakýma obrozencema, že ta doba je strašně dlouhá, no. A ako, aká byla spolupráce v případě Lucie? Prvá spolupráce to byl asi Orestes v Činoheráku, hovorím to správně? Přesně tak. Proto já jsem byla pozvaná do činoherního klubu, už když jsem byla vlastně ve čtvrtáku na Damu, tak mě pan profesor Vostý se tam vzal do angažmá a v tu dobu tam přišel právě taky Honza Nebeský s Davidem Prachařem a jedna z těch prvních inscenací, kterou jsem tam dělala, byl Orestes a to, myslím, byla jako pro mě, pro holku, která byla v té době čerstvě po Damu, nějaká iniciační zkušenost divadelní, bych řekla, že tam tehdy jsem před těma bezmála 30 lety teprve pochopila, co mě na divadle vlastně zajímá a co chci v divadle sledovat dál. A dá se povedat, že vlastně v obidvoch vašich príbehoch ten príbeh pokračoval ďalej a vyústil až do založenia divadelného spolku Jedl. To sa stalo tak pred 10 rokmi a vlastne v dnešnej dobe dá sa povedať, že takáto dlhodobá kontinuálna spolupráca sa moc nenosí. Mám dojem, ako keby sme žili v dobe, že čím viac režisérov, čím viac projektov, čím viac rôznych divadiel, čím viac spolupráci, tak tým má človek pocit, že mu ako keby toho menej ušlo. Napriek tomu vy obidva vlastne v tej kontinuálnej spolupráci s Janom Nebeským pokračujete. V čom je ta práce s ním pro vás tak specifická, alebo tak hlboká, tak odlišná, čo vám dává, že máte potřebu v něj kontinuálně pokračovat a že vlastně tak navzájem vytváráte takovou velmi silnou symbiózu, která vždy vede k úžasným výsledkům. Tak Davidku? Já, no jasně. Dobře. No. Je to vlastně, že když se vám to povolání stane zároveň vlastně součástí života, tak je nejlepší, když to povolání vám něco do toho života ještě přináší něco důležitého k životu. Že vlastně to povolání ani jako být herec není tak zajímavý, jako je spíš zajímavý se během vlastně toho zkoušení některé věci o životě dovídat a když se to takhle prolne do života, že vlastně je to nějaký životní postoj v tom dobrým slova smyslu, tak se stane to, že člověk vlastně přestane rozeznávat, kdy je v té práci a kdy je v nějakém soukromém životě a kde ten život vlastně je strašně krátký, tak je zbytečný ho nějak prošustrovat nějakýma kravinama, což člověk někdy dělá v životě, to na tom není nic špatného, ale uchovat se nějakou kotvu nebo něco, co člověk opravdu pociťuje jako důležitý. A to potom rozvíjet, tak to je pro to herectví úplně nejlepší, protože se jako vypadá to, že herectví je něco, že člověk něco předstírá, že jo, ten večer jakoby a tak. To je sice pravda, že to je nějaký umělej druh, umění je umělý, to je jasný, ale že to s tím životem vlastně najednou začne souviset a že vlastně je to nejenom představení, ale zároveň dialog s režisérem a s divákama a s kolegama samozřejmě. To je pro mě nejdůležitější. Ako to vnímá Lucie? Hodně podobně jako David a já si myslím ještě, že tam je strašně podstatná jedna věc, že když najdete v životě lidi, kteří mají podobnou touhu sdělovat podobné věci a ještě ke všemu ta forma, kterou to sdělujou, je vám blízká, tak se jich nechcete vzdát. Mně by to připadalo vlastně nepřirozený. Jo? Jakože vlastně, když člověk najde tu perlu, jak je v Evangeliu, že jo? Tak prodá všechen ten majetek a koupí si tu perlu. Pojďme se teraz pozrieť na jednu z periel vašej spolupráce s Nebeským a to na fragmenty z inscenácie Médea. Svět byl médem. Já prostě ty problémy, já je odsun. Pojď! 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 Pojď!
Myslím, že už to byl rok 2017, kdy se začaly naše rozhovory, rozhovory mezi Centrem současného umění DOX a spolkem JEDL o tom připravovaném projekte, protože my spolu chceli vytvořit vlastně inscenační koprodukční projekt. Od začátku mě hodně bavilo spojeně právě mezi spolkom JEDL a Samuelom Becketom. Tých možností, konceptů, jak jsme se o tom bavili, bylo několik, až z toho vlastně vznikla autorská inscenace Pan Pros, na které se Lucia podílala jako scenáristka. A mě by vlastně teraz zaujímalo, ako byste tu prácu na té inscenaci Pan Pros popísali, alebo čo vás k tomu napadá, čo bylo pre vás na tom špecifické. Pre mnoho divákov zostal v pamäti ešte úžasný Becket z divadla Komedie, myslím, že to bol konec hry. A v podstate ja som vždy mal dojem, že práve to spojenie medzi vami, Nebeským a Becketom je veľmi zaujímavé a nesmierne ako keby hlboké. Takže ja by som neprodal slovo Davidovi, jak to vnímal David, i když to možno porovná s tím koncem hry? No, ten konec hry byl zásadní setkání s Becketem v kontextu s Honzou Nebeským v době, kdy tu hru tady vůbec nikdo neznal vlastně. Příklad pana Koláře skvělej. No a my jsme vlastně tady pana Prose vlastně v nějakých inspiračních drobných obměnách chtěli zpřítomnit nebo zase reinkarnovat nebo nějak toho Becketa přiblížit. A to přiblížení Becketa jakoby ve výstavním sále nebo vlastně nějakém místě, který není spojený s divadlem, je úplně, myslím, v pořádku, protože Becket měl s divadlem trošku problém s inscenováním svých věcí a myslím si, že taková vlastně rozlehlost té galerie, taková vlastně neuchopitelnost toho prostoru. Proto představení byla hrozně příjemná tím, že tam dokonce i vznikají nějaký výtvarný artefakty, teda jedno velký plátno, tak je myslím dobrý spojovat právě činohru, třeba zpěv, tanec a galerii jako takovou, jo? Protože jsou to jakoby nějaké věci, které můžou spolu vlastně existovat. A ta nabídka z DOXu vlastně byla velkorysá v tom smyslu, že jsme měli možnost se tam v té galerii pohybovat, nějak tam prostě to místo poznat, zkoušet tam přímo na tom místě, což pro nás je vždycky nejdůležitější, což pro nás je vždycky nejdůležitější mít nějaký prostě konkrétní prostor, kde bychom to mohli to, protože vlastně ten prostor tu inscenaci celou prostě potom taky určuje. Mm-hmm. Jak to vnímá Lucie? Tak to, co říkal David, to propojení s výtvarným uměním je vlastně docela, myslím, typický znak mnoha těch inscenací JEDLu. Jo. Je to, my si tady taky budeme pouštět ukázku z Dvojího domova, kde uvidíme malíře Igora Korpačevského, jak maluje obraz při představení. Tady nemáme malíře, ale jsme malíři my tady. Stravičem, takový amatérští malíři. Ale myslím, že to je fakt krásný jako prvek výtvarný umění na scéně, při představení. Je to jako nějaká možnost se na tu věc, na to téma podívat ještě úplně jinýma očima. No ale kdybych měla mluvit jako vlastně úplně od začátku o tom projektu, jak jsi říkal, že jsme se o tom docela dlouho bavili, co to bude, tak tam bylo hrozně zajímavý z té scénaristický, z toho hlediska teda scénaristického, vlastně hledání nějaký esence toho Becketa, hledání, že to bylo, že ten, ta práce probíhala tak, že jsme si s Kristýnou rozdělili literaturu Becketovskou, kterou máme a hledali jsme v ní v obě tetra 19-letá dcera, což mě vlastně bavilo, že v tom Becketovi hledá nejenom 50-letá paní, ale i 19-letá mladá holka a že tam vlastně hledáme témata, který nás zajímají, který jsou pro Becketa důležitý, ale i pro nás důležitý a že se v tom scénáři pro mě spojilo vlastně to, co může být zajímavý na Becketovi, jak pro tu 50-letou ženskou, tak pro tu úplně mladou holku, což mi připadá docela dobrý, důležitý. Mm-hmm. Dá sa vlastne povedať, že Becket je jedným z tých tvorcov, ktorí
sa dostali až tak povedať za horizont, kde už vlastne všetko končí a nevieme, čo tam ešte začína, ale tušíme, že tam niečo je, až za horizont toho, čo sa dá vôbec uchopiť v divadle. Tieto pocity často mám vlastne z vašej tvorby i z toho súzenia, ktoré medzi vami sa nachádza na scéne, ako keby tie ešte sa vlastne vydávali na cestu, z ktorej sa možná človek nevždy úplne dokáže vrátiť. A je to tak správne, pretože vlastne mám dojem, že zachycujete niečo, čo sa nedá len popísať slovami. Keď sa tak pozrete na to povolanie herca, je to tiež taká ako keby vec, ktorú človek reflektuje úplne inak po 30-40 rokoch už tej praxe, než na začiatku, keď ho vlastne ten svet zlákal. Pociťujete nejaké krízy, objavujú sa tie krízy, mali ste pocit niekedy, že už potrebujete ísť niekam ďalej alebo robiť niečo iné. Je to veľmi náročné povolanie. Mnoho ľudí si ani nedokáže predstaviť, čo všetko to znamená. A práve David tak veľmi pekne naťukol, že vlastne tá samotná vec už neuspokojuje toho človeka. Možno v tom zmysle, ako ho uspokoval na začiatku a že skôr už v tom vidí nejaký iný horizont, niečo iné. Tak mňa by zaujímalo, možno David keby začal, že jak to vníma teraz vôbec to svoje povolanie alebo tú misiu. No, ako když se kouknu zpětně, tak vidím, že jsem dělal i plno kravin nebo i plno blbých věcí, které jsem dělat nemusel, které jsem prostě dělal. To se týká divadla, třeba televize, rozhlasu, to se týká všech věcí, které jsem v životě dělal. Ale člověk si nemůže moc vybírat. Ale co je důležitý, že furt ví nebo má nějaký odstup od té profese a není v tom úplně namočený, že má nějaký. Prostě vždycky nejdůležitější se na sebe trošku dívat jakoby z Marzu, jo? Jako od hvězd dolů, že to není tak důležitý. Že vlastně třeba ty věci, které se mně líbily, když jsem byl mladý, 18 nebo 20, tak se mně líbí furt a vůbec nemám nějaký pocit, že bych se někam posunul, jo? Nebo že bych zmoudřel, nebo že bych něco pochopil, nebo že bych něco poznal. Akorát s přibývajícím věkem ubývá těch fyzických sil, to znamená, že člověk ty síly nějak jinak váží, nějak si toho poměřuje a už vím, že nejsem schopen nějakých velkých jakoby, výkonů jakoby úplně tak hr, že už musím trošku jako brzdit tyhle ty věci, ale co se týče vlastně toho pohledu na divadlo, jo, tak to mám od svých 20 let celkem konzistentní, že se to moc nemění, že furt oceňuju věci, které se mi líbily před 50 lety, líbí se mi teď. A co mě štvalo na divadle, tak mě štve úplně stejné věci, mě štvou i dneska. Takový ty zaběhlý kliše, taková ta uzavřenost, jako kdyby divadlo bylo nějaká už uzavřená věc, že má nějaký konvence, jo? To přesahování těch blbých konvencí mě vždycky provokovalo a měl jsem to rád a nikdy jsem netoužil potom hrát jenom v jednom divadle, rád jsem to mísil na všech místech, tak teď už na to není tolik času, ale myslím si, že zachovat si chladnou hlavu, nějaký odstup a být kritický sám k sobě v tom nejlepším slova smyslu. A ta kritičnost už spočívá v tom výběru. To, co člověk dělá, co ho baví. A čeho si považuje. A že schopen člověk vůbec reflektovat a vědět, že tohle je správný, co teď dělám. A tohle jsem taky dělal dobře. Tak to je jediné, co ve mně nějak tak vzbuzuje furt nějaký pocit, nějakého hledání a nějaký touhy. No, už to není tak úplně jako ve 20 letech, jo. A díky tomu covidu se vlastně plno věcí uklidnilo, jo. Že vlastně jsem se tak nějak vlastně s tím vypořádal v tom smyslu, že jsem docela hodně hrál, hodně večeru, třeba 25krát v měsíci. To bylo moc. A teď je to nula. A to je vlastně dobře. Jo, na chvilku, že nás někdo odpojí. Tak když člověk onemocní, jo, když máte, že jste plný těch nadějí, že jo, a pak dostanete a ležíte 14 dní, tak je člověk rád, že žije a váží si úplně jiných věcí. Lucie? Ty se ptal na to, jaký je to, jestli je rozdíl mezi tím, jak jsem to vnímala ve 20 a teď v 50? Ano, a zároveň, že či jsi mala nějaké krízy a jsi vůbec ochotná o těch krízách rozprávat? Mm-hmm. Tak David teďka říkal o tom, že byl covidem jako uspaný, jo. Tak já jsem byla uspaná prostě, nevím, na nějakých třeba
zhruba bych řekla třeba 8-10 let tím, že jsem neměla dostý práce v divadle. Když skončila komedie, tak já jsem si nějakým způsobem dost naivně představovala, že se budou sypat nějaké nabídky a žádné nabídky se nesypaly, ani jedna. A já jsem vlastně začala dělat práci, která byla hodně daleko od divadla, scenaristickou teda, pro televizi. A na to divadlo jsem měla hodně málo času a i vlastně hodně málo nabídek. Prostě to, tam vlastně zůstaly už pak jenom věci, ty, co jsme dělali s Davidem a s Honzou v Nodu, kam se teda vážou potom počátky jedlu. A já jsem byla strašně frustrovaná, fakt jako nespokojená, neuspokojená. Jako vydělávala jsem nějak docela slušný peníze, ale věděla jsem, že patřím jinam. Strašně jsem potom divadle toužila. A teprve ve chvíli, kdy jsem přestala dělat tuhletu práci, a mě brala opravdu hodně moc času a přitom mi teda ale dávala spoustu peněz a bylo to dobrý, vůbec si nemyslím, že to bylo špatný, že jsem to dělala, tak teprve v tu chvíli, jako kdyby se teda probudila ta šípková růženka a začala opravdu dělat úplně naplno tu věc. A myslím, že teďka v tomhle svým životním období prožívám jako teprve tu plnost, jako jak je to možné dělat plně a být u toho šťastný. Skvelé. Pojďme se pozrieť na inscenaci Orfeus divadelního spolku Jedl. Ako byste rozlišili svou prácu v takzvaných mainstreamových divadlách, které fungují v nějakom zabehanom systéme, versus ako se vám pracuje vlastně v spolku Jedl, což je, dá se povedať, taký nezávislý divadelný spolek, který vznikl spojením významných osobností. Vidíte v tom nějaký rozdíl, Lucie? Lucie, nevím, či jsi ma počula. Ty jsi se mi tam začala sekat nějak. Já jsem se ti sekal, ty jsi se mi sekala před chvilkou, takže se navzájem budeme sekat. Ty jsi taky sekala. Doufám, že aj David se bude sekat, aby to i David posekal, aby jsme to nesekali iba my dva já. Ale podstatnou otázku si počula, alebo nie? Ne, jestli je nějaký rozdíl mezi divadlem, který děláme spolu, jo? Ano, spolkem Jedl a tvojou prácou, keď si pracovala v těch takzvaných mainstreamových divadelných souboroch alebo divadlách příspěvkových takzvaných. Tak já jsem vlastně od začátku byla v bavlnce, jo, protože jsem začala v tom Činoheráku, kde jsem se hned setkala s Honzou a s Davidem a pak jsem s nima šla do komedie a když komedie skončila, tak jsem byla na volný noze, takže mezi tím nebylo nic. Já jako vlastně nevidím ten rozdíl. Mm-hmm. Ne, nevidím ho. A David, který je členem Činohry Národného divadla, jak to vnímáš ty? Tak já jsem ještě v nějakém sdružení divadla Verze, pak jsem hrál na různých místech v Praze a to, tak jsem těch divadel prošel hodně. No základní rozdíl je v tom, že u takovýhle tý spolupráce třeba dlouhodobý odpadá ten komunikační šum, jo, že na těch zkouškách se nemusíte s někým seznamovat, navazovat s někým nějaký jako pracovní přátelství, nemusíte nikomu vysvětlovat, kdo jste, co se vám líbí, co se líbí jemu, to je strašného času, než si to řeknete, to uplyne měsíc, jo, tak tohle odpadá, tak ta práce je taková už jakoby kontinuálnější a že se o některých věcech, o vkusu, o názoru na věc, jako už předem nemusíme vůbec domlouvat, není třeba. A takže vlastně to zkoušení se dá potom hodně smrsknout na menší čas, ale o to víc je času věnovaný té přípravě a tomu přemýšlení, o čem to představení bude, komu bude věnovaný, na koho si vzpomeneme, na kterého autora, nebo co vlastně nás baví, nebo co je ve vzduchu, co je zrovna teď momentálně aktuální.
Jo. A potom ještě u těch mainstreamů nebo u těch divadel, který mají nějakou dramaturgii svoji, že, tak tam musíte, tam máte nějaký soubor, takže se musí myslet na ty herce, aby všichni nějak hráli, jsou tam nějaký dramaturgové, pak to divadlo, jako se říká, že někam směřuje. Některý třeba nesměřuje nikam, ale říká se, že někam směřuje, takže vždycky to tak jako je zabalený, že, jo, že jsou na to nějaký časy a to. A myslím si, že nad takovými divadlama, které jsou složené ansámblový, jo, tak se teď trošku už stahují mračná, že jich ubejvá. Myslím, že do budoucna jich trošku ještě ubývat bude, že vlastně ten trend je teď dělat spíš ty jakoby představení v nějakých větších blocích. To takzvané repertoárový divadlo zažívá nějakou krizi nebo je v nějakém prostě nesouladu s tou dobou, která je rychlá, je prostě nesmlouvavá, že myslím, že teď po té covidové akci tady plno divadel zanikne, jo, což neříkám, že je špatný, jo, to je vlastně přirozený, to je evoluční příběh, jako by planeta vymírá, vymírají prostě některý živočichové, tak budou vymírat některý divadla. To je tak přirozený. No. Mm-hmm. Abych možná k tomu ještě řekla to, že ve spolku Jedl poprvé v životě zažívám to, že opravdu dělám věci, za kterými asi plně stojím jako vlastně od základu, i za těma tématama, což je pro herečku naprosto nevídaná věc a myslím, že to není moc častá věc, že vlastně to povolání herecký v tomhletom je hodně náročný, že často dělá věci, se kterýma se třeba těžko identifikuje nebo si k ním hledá cestu, nesouzní s nima, je to prostě složitý. Když to tady tím, jak my společně od začátku vytváříme i to téma, kterým se chceme zabývat, který pro nás je důležitý, který vnímáme jako důležitý, o kterým si myslíme, že bychom chtěli, aby o něm věděli i ostatní lidi, že o něm přemýšlíme a jak o něm přemýšlíme. Takže to je vlastně takové jako, to je na tom asi nejhezčí, no, ta plná, jako by to plný souznění s tím. A zároveň dá se povedať, že mať vlastný divadelní spolek v dnešnej době je naozaj velký kus chleba, protože to znamená, že člověk okrem toho, že se plně angažuje od té témy, zároveň to interpretuje, píše scénář, tak samozřejmě musí pro ten spolek pracovat aj jako produkční, aj jako ten, kdo zháňa peníze, aj jako ten, kdo zháňa na to podporu, aby to celé mohlo fungovat. Dává časy lidi. Lidé ani nemají představu, jak moc práce to je, když vlastně člověk chce jít takzvanou tou vlastnou cestou, co všechno to obnáša. Já bych som teraz navrhoval, aby jsme se pozreli na ukážku z vašej inscenácie Dvojí domov. Davide, Lucie, ako pociťujete túto covidovú dobu? Čo vlastne vám to berie, čo vám to dáva? David už naznačil, že v podstate takéto ako keby odpočinok od tých 25 repríz mesačne môže byť vlastne veľmi stabilizujúci, príjemný, ale keby ste sa ešte nad tým tak zamysleli, jak sa to deje hlavne vo vzťahu k vašej práci v Jedlu, jak vás to ovplyvňuje? Lucie, no, já teď mluvím jenom, tam, že to je pravda, že to člověk vypne, ale zásadně člověk prostě přijde o peníze, jo, což jako je to naše povolání, je to naše živobytí,
jako samozřejmě, že může jít člověk dělat něco jiného, ale tím, že jsem ještě prostě v Národním divadle, tak vlastně nemůžu úplně docela, ale bere to člověku samozřejmě nějaký pocit svobody, jo, že vlastně najednou je mu bráněno v tom vykonávat svoje povolání, svoji radost, vlastně to, co ho baví nejvíc, že jo, jakoby je to součást jeho života, tak to teď možný není, no tak to vám jakoby ta nemoc veme. Pak mě hrozně vadí, že já už vlastně moc ani ty zprávy nesleduju, upřímně řečeno, jo, mě už to nebaví, vlastně mě to úplně unavuje, už vlastně s tím nechci mít nic společného s těma dezinformace a informace, jak vlastně najednou všechen ten internetový svět je takový pustej, prázdný, prostě vůničem a na tu kulturu se tady prostě kašle úplně normálně. Kultura jakoby v České republice je na posledním místě. Předposlední je sport a školství. A pak spadne k tomu ministrovi kultury. Jo. Už, vlastně už ani nikoho nezajímá, ani se neinformuje. Víme, kdy se otevřou obchody na Vánoce, víme, kdy budeme kde s rouškou, ale v divadle se mlčí, o výstavách se mlčí, muzikanti, to se mlčí a to mě vadí. A to jsem si jenom v téhle době vlastně uvědomil a potvrdilo se mi, že kultura, jako naši vládu, ani naši politiku, ani naši zemi, oficiálně vlastně nezajímá. Jako by to bylo něco, čemu nerozumějí, čemu nerozumí vlastně ani ten ministr nebo hej, ty kultury, co vlastně ministruje. Protože to je takový chaos a hlavně taková vlastně, já to pociťuju někdy jako až urážku těch umělců. To potom, co říká pan prezident, no to se nedá vůbec komentovat. Ale je to, myslím, nějaký výraz té země a každý umělec, který dělá nějaký živý umění nebo který to sleduje, tak vlastně ví svoje, ne, že by měl být umělec v nějaký bavlnce, ale přeci jenom tedy až takovýhle katastrofální úpadek toho pohledu na kulturu, to mě překvapilo. Volá se to slovom, že kultura je zbytná. Já jsem se tak naučil slovo zbytná. Jak se na to pozerá Lucie? Na covid, na kulturu, covid počas kultury, kultura počas covidu. Tak já docela slyším od spousty svých přátel, který jsou napojený na kulturu a teď nemyslím jako divadelníky, jo? Teď myslím prostě lidi, kteří se chodí dívat do toho divadla, chodí rádi na koncerty, chodí rádi na výstavy a sami třeba umělci nejsou. Tak od nich slyším, že to, že to tak dlouhodobě už je jim odepřeno, v nich vzbuzuje fakt čím dál větší pocit. Asi deprese je takový hloupý slovo, ale smutku, prázdnoty, pocit, hodně se cítí osamělí ty lidi. A pro mě vlastně je to zpráva o tom, že to, co děláme, je jako fakt pro strašně moc lidí důležitý, že vlastně tahle doba naopak, jako vlastně si myslím, že ukazuje, jak je nezbytná ta kultura. Možná ne pro většinu nebo ne pro všechny, ale je strašně moc lidí, pro který je nezbytná a který jsou teďka frustrovaný a smutný. Takže si myslím, že to, že třeba pro mě je spíš tahle ta situace důkazem toho, že to má smysl, co děláme. Samozřejmě je frustrující, že to nemůžeme dělat. To je prostě naprd. To je úplně hrozný, že prostě pořád vymýšlíme, jak to dělat jinak, aby to jako šlo, teda když nemůžeme být na tom jevišti a ty lidi se na nás nemůžou dívat naživo. No, takže vymýšlíme alternativní možnosti. Teďka tady předvádíme jednu z nich, že jo. Což je super, ale prostě to není to. A to je bolestný. Ano, Lucie, Davide, já těž se už velmi těším, keď sa budem pozerať na reprízu vašej inscenácie Pan Pros tu v DOXE, Centre současného umění.
Ako vy byste pozvali diváků, kteří se teraz na nás pozerají, ale neviděli tuto ještě inscenaci, na čo vy byste jich pozvali, alebo jak vy byste jich teda nalákali, aby se přišli pozrieť na tuto velmi zaujímavou, podle mě velmi zaujímavou inscenaci s velmi silnou atmosférou? Tak já myslím, že lidi, kteří jsou teď doma uvězněný s dětma, s rodinama, tak vlastně zažívají jiný způsob života a že vlastně jít do divadla, to je jako se s někým setkat, s někým se sejít a s někým si popovídat. A že vlastně ten dialog vlastně existuje a je nejdůležitější. A divadlo je divadlem právě proto, že přímo komunikuje. A to teď každému určitě z těch lidí, kteří to nemůžou zažívat, chybí. A vlastně díky tomu já doufám, nebo si tak představuju, že až ta doba pomine, tak my si budeme vlastně jako lidi víc vážit, jako herci víc vážit diváků v tom smyslu, že budeme vděční za to, že nás někdo vůbec vnímá. A diváci budou vděční za to, že jim někdo tu komunikaci vůbec umožňuje. A že vlastně se začne, že se na to podíváme zase znova, na celé to divadlo. Jo, to je nějaká strašně, protože to, co naskoušíte, je jenom část té věci a nejdůležitější je vlastně ta komunikace. A jako když jste třeba choreograf, tak jako režisér, tak víte, že vlastně nejtěžší u té režie je vlastně se zároveň na to dívat a zároveň s těma lidma pracovat a vážit si jejich osobnosti a tam neporušit tu jejich osobnost a přitom tam vložit sebe. Jo? To je prostě úplně jemná cizelerská práce a to samé je vnímat publikum, vnímat ty diváky, obracet se k ním, dívat se na ně, mluvit s nima. To je to, co chybí lidem. Lidi nechodějí do divadla jenom proto, aby se tam pobavili. Někteří tam chodějí jako součást své psychoterapie, protože na to psychologové už nestačí, jo, na ty deprese, které mají lidi. Tak prostě se jdou podívat do divadla, že tam někdo s nima mluví o něčem, co jim připomíná jejich život, co s nima souvisí. A co jim vlastně svým způsobem jakoby zprostředkovává jejich život. A to je nejdůležitější. To když nebude, jo, tak divadlo nemá smysl. Takový to prezentační divadlo, že ta sranda furt jenom a o to vůbec nejde. Jde o to, že někdo s někým mluví a bere ho vážně. Jo, protože ta politika už je úplně, to je mimo ty lidi. To už nás vážně nikdo nebere a my nebereme vážně ji. Tu politiku. To znamená, že je to nějaký návrat úplně k tomu nejpřirozenějšímu, jako že dýcháme a pijeme vodu, no tak prostě zažíváme společnou nějakou emoci. A to je divadlo. Mm-hmm. Díky, Davide. Lucie. Mně se hrozně líbilo, jak David řekl, že to je nějaký způsob psychoterapie, nějaký způsob léčby. Mě jednou po médii, kterou s Davidem hrajeme, říkala jedna divačka, jestli si uvědomuji, že provádím představení samoléčbu. A já jsem jí říkala, že jo, že si to uvědomuju a že doufám, že nejenom samoléčbu, ale i léčbu těch, co se na mě dívají. A to doufám a věřím, že je možný i při panu Prosovi něco takového dostat, tak na to bych asi lákala. Hm? Já bych ještě lákal na toho pana Prose, že se lidi vlastně dostanou mimo tu šestou, sedmou hodinu prostě do té galerie, která má svoji zvláštní atmosféru, když je takhle pustá, jo? Když vlastně už má po té pracovní době a nahoře se děje nějaké představení, tak to mně připadá, jako když se člověk jde kouknout do divadla zezadu, jo? Tak takový je hrozně vzrušující. Lucie, Davide, já vám velmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor, ďakujem vám za všetko, čo tak neúnavne a úprimne dávate do všetkých svojich predstavení. Ďakujem za to, za tú autorskú tvorbu, ktorú prinášate ľuďom v divadelním spolku Jedl. Ďakujem vám za spoluprácu so skvelým režisérom Janom Nebeským, pretože bez vás by samozrejme nemohol on realizovať všetky tie úžasné inscenácie ako svojich hercov. A všetkých vás, ktorí ste s nami boli pri tomto streamovanom rozhovore, pozývam už teraz na 11. a 12. března 2021 do Centra súčasného umění DOX na skvelú inscenáciu Pán Pros, alebo Mitra teraz
Lucie, David a já jsme se dohodli, že to tak bude a že už se hrát bude v tom březnu, že už bychom to nevydrželi a nevydržíme to... ještě neví. Jasné. A nevydržíme to právě bez vás všetkých, takže nenechajte si prosím ujist toto krásné představení s takovou nevšednou atmosférou a zostaňte s nami, vidíme se v Doxe. Díky. Ahojte. Děkuji.